Vítám vás u videorecenze na úžasné sněžné dílo Aljaška. Výborná a levná pomůcka pro všechny tvůrce, kteří chtějí ve svém videu nebo filmu použít sníh, ale počasí jim to zrovna nedovoluje. Na podstavci se nachází šedivé otočné kolečko, kterým se proud sněhu regulovat. Pouze otočíte a už sněží. A teď si ukážeme jedno takové sněžné dílo v akci. Dobře, to by asi stačilo. Teď už zpátky dovnitř. Jednoduše, sněžné dílo si každý zamiluje.